A teď situace, která možná přivodila infarkt Mardymu, protože ten zápas vypadal na jasnou porážku Pardubic, ale pak v nastaveném čase, už skoro ten zápas končil, tak Pardubice snížili a v 95. minutě, podívejte se, Pavel Orel, jak je blízko hlavní rozhodčí tomuhle divnému souboji a odpískal penaltu. Té penaltě se divili všichni. Ještě jednou. Faul červeného hráče na toho v bílém dresu, Ivane. Tak to, když to vidím, to vyzerá, že ani náhodou, ale... No, ani náhodou. Zároveň nevím, jak to vidí rozhodca na tom ihrisku. Je to tam asi hrozně rychle a posudí to možno prostě tak viděl nějaký kontakt, alebo prostě myslel si, že naozaj k tomu přišlo a prostě odpískal penaltu. Tak ona tam, byl tam náznak ruky směrem k obličeji, takže toho mohlo zmást, ale byl tam blízko, Davide, si představit, že tohle odpíská v nastaveném čase za stavu 2-1. Ale tak zase, jako, že to odpíská, tak je tam ten VAR dneska a že aspoň rozhodne tak, jak to jako vidí asi celý národ, nebo aspoň ty, co třeba nefandí Pardubicům, ale... Byla to taková penalta z 80. let. Tak, kolikrát, no tak, jako penalty bych nerozebíral, ale kolikrát ten VAR rozhodne jako i proti... Tomuhle se říkávalo Žižkovská pentle, já jsem ze Žižkova, takže takhle proti to bylo. Proti přesvědčení všech, jako no, takže... No, nedovedeš si představit, kdyby tam nebyl VAR? No... My si to pamatujeme. Já jsem pár takových penalt bylo pro i proti nám, takže prostě v 90. tohle to bylo úplně normální. Byla úplně normální klasická pentle tohleto. Zářezová samozřejmě. A Mardy, ty jsi byl hned ready s tím, když ta penalta byla odvolána? Ne. Kolik televizorů si rozbil? Ne, já jsem si to nahrál na svůj mobil a zpomaleně jsem si to pouštěl. A pak jsem to posílal do naší WhatsAppové skupiny, ze který je Taclík a novinář Tomáš Poláček a jmenuje se to Boj o pohárovou Evropu. To je zajímavá sestava. A oni mi poslali fotku z hospody a napsali tam, teď nemáme čas to řešit. Tak byl jsem smutný, no, byl by to dobrý bod, my potřebujeme každý bod. Takže to je skupina, která se jmenuje Boj o pohárovou Evropu. Asi a to tam založil ty... Tomáš Poláček, fanouš Bohemky. Ano. Na začátku sezóny, nebo na konci té minulé. Takže ten je v pohodě. A tomu prostě se to vyplnilo, že jo. Ale Taclíkovi se to úplně nevyplňuje a tobě už vůbec ne. Teda. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.